Tak co za to? Chceš? Dala bych si říct. Tak jo, no. Tak ale pojď. Jo. Lásko, jdeme na to. Ty jsi mě chtěla nechat spát? Ty jsi byla úplně vyřízený. A ty ještě chceš. No jasně. Počkej, rozhoď ještě prosím. Ještě čočky. A pokud chcete, tady ty. Na to ty beauty trika. Tak je objednávajte na Trikátor.cz. Trikátor.cz.